Bez góla dneska neodejdem. Zložka to krásně nahrála, bylo to jednoduché to zamíst. Pondělí nám začal letní kemp v Teplicích, kde vlastně ho máme dvojfázově. První je letní příprava, potom je let. Všechno to probíhalo ze začátku trošku klidnější. Co se týče úrovně, tak tréninky byly lehké, v podstatě jsme hráli většinu času her, takže jsme poslali břicho, záda, takže jenom zlehka. V pondělí po tréninku proběhla tiskovka, kde došlo k představení celého týmu Nordwings. A my se vlastně probírali jednotlivé informace. Na konci tohohle týdne nás čekalo exibiční utkání proti florbalistům z Ústí nad Labem. Dnešní zápas bude velice těžký. Máme od pondělka 6 tréninků. Na první týden je to docela drsný. Ale myslím si, že podáme kvalitní výkon a budeme se držet. Hele, koukni na náš tým, tyhle. Jsme vyspělí kluci, pár kluků florbal hrálo, tak nevím, kde je problém. Že musíme dát víc gólů než soupeř. To je dneska jasný cíl, no. Jinak bych to neviděl. Dal jsem góla, řekl jsem, že bez góla dneska neodejdem, tak jsem musel dát, no. Jsem rád, kluci makali a třeba se potkáme na ledě s florbalistama Rybouky. Hele, nečekal jsem to. Vlastně to krásně nahrála, bylo to jednoduché to zamíst. Takže my jsme florbal Ústí, dneska se jednalo o přátelský zápas v rámci spolupráce florbalového klubu Florbal Ústí a PF UJEB, nebo nejenom PF vlastně, jako Univerzity Ústecký. Za nás nastoupili junioři a dorostenci na mixovaní a myslím si, že se akcička povedla proti klukům, že si obě dvě strany zaběhaly, nějaký góly padly, takže pohoda. Kluci si udělali řízení určitě, zajdete na pivko a dobrý. Tak určitě to, jakoby myslím si, že se všichni snažili, ale je to jiný pohyb, než vlastně na ledě a nesedí nám to tohleto. Tak určitě. Že si vás zajímají vlogy, dejte like, odběr a těšte se v příštím týdnu na další. Stop that.